Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 8, cvičení 1, přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. První osa znázorněno co? 8 plus 10, 8 červených, ano, plus celá desítka modrých rovná se... 18. Tady bych chtěl připomenout, že můžeme si pomoci takovou výměnou, když bychom zaměnili, pamatujete na dominové karty, a udělali 10 plus 8, tak bychom se také dostali 18. Takže na druhém řádku 8 plus, ale ne jedna desítka, ale dvě desítky, čili 8 plus 20. Čili od té osmičky poskakujeme po deseti. 8, 18, 28. 28 a znova upozorňuji: 20 plus 8, když to otočím, je také 28. No a v tom poposkakování po 10 můžeme pokračovat, protože na třetím řádku je 8 plus 30, čili 8 plus 10, 18 plus dalších 10, 28 plus dalších 10, 38. Nebo si to můžeme otočit, 30 plus 8 rovná se 38. Pokud to budete takhle počítat, tak pozor, abychste si nespletli to s příkladem 8 plus 3. To jsou, tady přičítáte 3 jednotky, tady přičítáte 3 desítky. Takže když přičítám desítky, tak opravdu přičíst desítky. Tak a podíváme se na cvičení, kde si to trochu procvičíme, hra pro jednoho hráče. Tak, který příklad tady dává výsledek 31, součet 31. Ano, 1 plus 30. 18 plus 10. Jednu desítku jsme sem přičetli, přičítáme desítku, 28. Výsledek rovná se 37, čili je to na sčítání, je to součet. 7 plus 30. Tak, a vy už určitě víte výsledek který příklad dává 39, 32. pardon. Tady ano, dvě desítky. Ne, to je špatně, tady je 13, takže musím hledat dál. Tady, vidíte, také se spletu. 14 plus 20, dvě desítky. Přičtu 34. 24, tady desítku přičtu. 16. Tak, tady v rohu. Tady ten příklad, ten jsem málem spletl, takže to není. To je 33. No a teďka to už bude rychle. Tak. Mně to trvalo jednu minutu. Vy, až to budete ve škole zkoušet, třeba budete rychlejší.